Musíme zahodit mobily. Jinak nás zaměří, vole. Jasně, Máro. Tak tři, dva, jedna. Jo! Říkám, vole, kdybych zdrát nemusel, tak nezdrám. Vím, že musím, vole. Máro, ty vole, holka, stopa skaču. Suprová, vole, suprová. Jsem Mára, dáme to Heduš. A tohle? To je šakál. Ženská, není nějaký automat na kulu, vole. Hodíš dvě pětky a vypadne ti čurina. Musíš na ní pomalu. Ty vole, policajti normálně. Ty vole. Tak zahni někde. Drž hubu, vole, kde mám asi zahnout. To mi chceš říct, že projel celou republiku skrz naskrz? Přes Prahu? Jinou fantazii, ale taky se rád dojme, že jo? Kde si tu Augin štípnu? Tak ta nám už asi nic neukáže. Pomáš!